druhý Václavský jarmark ve Svojkově. Ten, kdo si vybral 29. září za cíl Václavský jarmark ve Svojkově, určitě nelitoval. V pestrém programu si každý našel to své. Ať už to byla dudácká nebo jarmareční muzika, jízda na koni, pohádka pro děti, vystoupení mažoretek nebo ukázky tradičních řemesel. Nechyběl bohatý výběr jídel a laskomin a doprovodné atrakce pro děti. Prostě staročeský jarmark, jak má být. Ve Svojkově tak založili novou tradici jarmarků a my můžeme jen popřát, aby se i v dalších letech dařilo. Lidi se obrací do historie. Vrací se ke svým kořenům a obnovují tradice. Tak je tomu i ve Svojkově, kde pořádají už druhým rokem tradiční jarmark. Pane starosto, dobrý den. V čem je ten druhý ročník Václavského jarmarku jiný? Tak přibyly nám tady stánky, jak jste viděli, jednak i prodejní, ale jednak i stánky, kde předvádějí řemesla, ať je to batikářská drátenice, přibyla tuším ještě k tomu další. Zase tady máme kováře, skláře. Myslím, že to je pro lidi takový pouto, kde přijdou, podívají se, vidí, jak se to vyrábí a to je asi baví. Není to prostě vyloženě jenom, že by to byly houpačky, kolotoče, to bychom se nikdy nepřipustili. Jak se vám líbí na jarmarku ve Svojkově? Je to tady hezký a moc se mi tady líbí. No je to úžasný, je úžasný počasí tady, opravdu je to tady takový v přírodě, stromy, tak se mě nám tady moc líbí. Jako. Je to hezky připravený, opravdu i terén krásný. Líbí se mi tady hrozně moc, no, s dětskama. Byli jsme se podívat nahoře na zřícenině, to bylo teda pro mladýho moc hezký. Vidím, že na letošní jarmark jste přijel v cyklistickém, na kole, odkud? Z České Lípy. Jaká byla cesta? Jeli jsme ráno v 8:30 a byla hrozná zima a mlha. Teď už je to krásné. Dáme si nějaký pivo a bude to v pořádku. Pane Tomeši, jak si letos užíváte Václavský jarmark jako pořadatel? No, užíváme si velmi, protože vzhledem k úspěchu loňského ročníku máme bohatou návštěvu nejenom účastníků, co by stánkařů, ale i účastníků, co by návštěvníků. Přeje nám počasí, které jsme si velmi tvrdě objednali a předplatili, takže myslíme si, nebo doufáme, že výsledek dnešního jarmarku uspokojí všechny, jak návštěvníky, tak stánkaře a pořadatele. My jsme slyšeli vaši úžasnou hru na dudy. Jaké to máte dudy? Skotské dudy, pravé skotské dudy. Jakými písněmi oblažíte to letošní návštěvnictvo tady na jarmarku? Já se přiznám, že to vždycky vymýšlím až na pódiu, podle toho, co mi zrovna napadne, jak koukám na lidi, co si myslím, že by je mohlo zaujmout. Tak jsou to samozřejmě primárně skotský, ale občas tam zazní i jiný, třeba před chvilku tam znělo Largo, Dvořáka, nebo nějaký český lidovky, takže... Tady se tvoří nějaké úžasné dílko, prozradíte nám, co to bude, až to bude. No tak šikovná holčička si tady dělá asi hrneček. Hrneček děláš asi, viď? A dělá to poprvé a je úžasně šikovná. Já vidím, že jí to báječně jde. Musí to být asi jako, musí mít ten člověk fortel, že jo? Musí mít určité nadání pro takovou práci. No, tak je to jako každý řemeslo. Z začátku to jde hůř, no a pak se to jako, že cvikem lepší a pak už je to jako. A musí k tomu ten člověk mít samozřejmě nadání. Byl tady pán, ten udělal hnedka na poprvé zatím seděl a hnedka udělal hrneček, takže jako někomu to jde, někomu to nejde celý život. Já musím říci, že ta organizace musela být velmi náročná. Kdo všechno se na organizaci podílel a komu byste chtěl v tuto chvíli poděkovat? Já bych chtěl poděkovat všem občanům, kteří tady byli, protože když vám řeknu, že včera se podílelo na přípravách takových, když řeknu 60 lidí, 60, 55 lidí pomáhlo a dělají to ty lidi zdarma. Dělají to pro sebe a dělají to pro Svojkov. Je na tom to krásný.
Nepomáhají nám jenom lidi ze Svojkova, ale spousta známých z okolních vesnic, který jsme požádali, tak všichni nám taky přišli pomoct, takže těm bych chtěl taky poděkovat. Já jsem si všimla velké účasti také dobrovolných hasičů. To je naše místní jednotka, kterou jsme obnovili její činnost, aby ona už fungovala i předtím, ale neoficiálně. V současné době už je oficiální, jmenovaná od obce a pomáhá obcí s veškerýma akcemi, které se tady pořádají. Vy jste tu byli i loni a můžete mít teda přehled o tom, jaké to bylo loni a jaké je to letos. Udělejte zhodnocení. Tak minule to bylo teda menší a bylo to víc takový jakoby staročeský, teďka už je tady víc takových těch modernějších atrakcí. To je takový hlavní rozdíl. No. Co je vám bližší? Ty staročeský, ty tradiční ty řemesla a tak dále. Co vás teď čeká, kam vás mamča vezme? Nevím. Bude to překvapení? Jo. No my jsme tady poprvé a hrozně se nám to líbí, teda hlavně malýmu. A vy jste ze Svojkova? My jsme z Radvance, to je tady kousíček vedle. Co už jste měli možnost ochutnat, protože těch ochutnávek je tu celá řada? No, my jsme hlavně šli pro balónky, pro myšáka, ještě jsme se nic neochutnali, takže teprve jdeme ochutnávat. Tak ať vám chutná tedy. Děkujeme. Ty jsi krásná tygřice, kdo tě tak hezky vymaloval? Maminka. Tady paní ve stánku, veď? Jo, paní ve stánku takhle krásně maluje. A ty jsi spřála tygříka? Jo. Říká se, že svět je nejkrásnější z koňského hřbetu. Můžete to potvrdit? Můžu. Je to pravda. Jak se koník jmenuje? Batu. A jak vy si ten jarmark užíváte? Tak pracovně, ale pro mě je důležité, že tady je hodně lidí a že se baví lidi a děti hlavně, protože tady je spousta atrakcí pro děti, takže to je hlavní účel, aby rodiny s dětmi si to tady užili a to je pro nás největší odměna asi. Máme oba Svojkov rádi, jak si to užíváme. A tady se chystáte na něco hodně dobrého, na medovinku. Jak vám chutnala? No tohle je ta hořká výborná, jako jo. A teď se musím poradit, jestli to mám vzít litrovku nebo politrovku s paní, jo. Tak já vám poradím určitě litrovku. Proč? No, protože bude víc legrace doma. Jo, takhle to, no, to se užívá jako lék. V loňském roce jste měli úžasné počasí a i letos je krásně. Jak to děláte? No, tady to máme objednaný to počasí. Ze čtvrtka na pátek skoro celou noc silo, takže to jsme říkali, že se vyprší a naštěstí to vyšlo. Už včera, když jsme připravovali stany a veškerý zázemí tady, tak svítilo sluníčko, občas se zamračilo a dneska sami vidíte, že to vychází jako loni stejně, takže výborný. A jak se vám líbí na jarmarku? No tak vzhledem k tomu, že tady vždycky přeje počasí, tak si myslím, že to je dobrý. Takže já nevím, jakou tady máte kliku, ale já jsem se ptal bývalého starosty, čím to je, že tady máte takový počasí. A on říkal, že to má nahoře předplacený. Tak jsem se ptal, jako kolik dali za to, že bych to řekl starostovi v Krištofáči, aby taky na příští rok udělal hezký počasí. No a on mi to nechtěl říct. No, takže... To je tajemství. To víte, to je tajemství a know-how. A máte štěstí na počasí. A je to prima. Děvčata, jak se vám dnes tančilo? Dobře. Na jakou muziku jste tancovali? Finská polka. A kdo vám připravoval choreografii? Naše trenérka. Můžeš říct i jméno? Jana Bílková. Kromě tancování máš ještě nějaké další zájmy? Ano, angličtinu ještě. Chodím na kroužek angličtiny. Děvčata, jak vás tancování baví? Hodně. A jak často trénujete? Dvakrát v týdnu. Jak si vysvětlujete tak velký zájem o tento svatováclavský jarmark? Je tady podle mého názoru několik důvodů. Za prvé úspěch loňského ročníku, za druhé krásný areál, ve kterém se ten jarmark pořádá, no a za třetí jistě pěkné počasí, které se nám zase letos vydařilo. Loňský jarmark jsme ve finále spočítali, že tady mohlo být cirka okolo 1000 lidí a myslím si, že dneska to asi přečtí, že prostě to bude daleko větší.
V loni máme kostel vysvěcený na svatého Václava, takže bývá 28. mše, protože je to Václavská mše. A včera jsem potkal svatého Václava a přislíbil, že dneska přijede kon poledního. Máme se tedy nač těšit. Máme se nač těšit, ano. Moji věrní Svojkované, přicházím vám jako patron české země a vaší obce. Vidím, že pro obec pracujete a jste za ní zodpovědní. Buďte i nadále moudří a spravedliví, nedávejte ublížit nevinným, dbejte pravdy a práva druhých. Nevyvolávejte hádky a spory. Zachováte-li se tak, budu i vás nadále ochraňovat jakožto celou českou zem.